Dobrý večer, dámy a pánové. Omlouvám se, že používám to staré oslovení dámy a pánové. Vím, že jste tady zástupci těch 85 typů pohlaví, ale nejsem schopen vyjmenovat všechny ta jednotlivá pohlaví. Samotné oslovení by zabralo asi půl hodiny, takže používám to staré dobré dámy a pánové, které se mi víc líbí než vážení cestující, kde už není jasné, jestli je to muž nebo žena, nebo jak navrhuje Evropská unie drazí kolegové, ale tam je toto kolege, kde to není jasné, jak to je. Takže prostě jedu v tom starém oslovení dámy a pánové, bratři a sestry. Já zcela matky. Souhlasím. Zcela souhlasím. Zde je hlavní milovník politické korektnosti, člověk, člověk, který si mě právě získal svou určitou nekompromisní energií. Když jsme se kdysi před lety setkali, já jako posluchač rozhlasového pořadu, a tam byli moderátoři a říkali, objevili jsme nový kmen v Brazílii, jež dosud neobjevený, je to fantastický objev, je tady antropolog Mnislav Zelený, řečený Atapana, a co vy na to říkáte, Mnislave? A tam se ozvalo, konec, to je jejich konec, končí jejich štěstí, to se nemělo stát, kam vleze bílý člověk, tam je, a já jsem říkal, co to je za chlapa, ten je skvělej. A moderátor se pořád snažil tak jako, ano, ale přeci jen ten objev, a on, ne, jejich štěstí končí, takže okamžitě si mě získal, seznámili jsme se, já jsem vyhledal Mnislava, to je už je mnoho let, to je dávno. To už je. No to byl tehdy objeven ten kmen. To byl, to všichni vědí. Že to všichni vědí, to bylo to datum. A tak jsme se seznámili a občas takhle spolu se někde vyskytujeme. A Mnislav mezi tím pilně pracuje na svých knihách. A dnes večer tady máme tu možnost, že tady je to jeho to opus magnum, to životní dílo. Atlas Indiánů Jižní Ameriky, život, sex a smrt. A já bych při této příležitosti přivítal vlastně ne vás všechny samozřejmě. Jako, vás... Ale ano, vás všechny. Ale ty myslíš jmenovitě. No, samozřejmě. Aha, v Kolumbii tam se to dělá jmenovitě, jo. Opravdu? Jo, tam se podle titulů, že jo. Ale vítám Mnislav vás... Mnislav byl také velvyslancem v Kolumbii. Jasně, vítám vás jako všechny přátelé, ale vítám i nepřátelé. Protože Indián je takový, prostě vítá všechny. Vážení přátelé, ale samozřejmě nechci to nějakým způsobem dávat do nějakých stupňů, ale mám velkou radost, že tady vidím spoustu mých přátel, který jsem neviděl 10, 20, 30, 50 let. Stěží jsme se poznali, že jo. A tak tady je úplně krásný dvojsmysl. Jsem rád, že jsem zde dnes opět poznal své staré přátele, a omlouvám se těm, které jsem nepoznal. A, jasně. A podtrhnul bych zejména ty, kteří přispěli... Podtrhnul bych, to bych změnil tohleto sloveso. Má to více smyslu, mohlo by to znamenat, že jako potrhneš, podrazíš. Jasně, ale je zvýrazněj to prostě, pozitivně nebo... laděné. Ano. A takže já jim ještě jednou po několikáté děkuji, že přispěli. A to buď radou, fotkou, penězma, pohlazením a děkuji vám to ještě jednou. Je to vlastně společné dílo. Je to naše společné dílo a to je to krásné. Společné dílo nás všech. A těch Indiánů taky, ne? No, tak těm já děkuju na prvním místě, že to je můj hold, který skládám před všechny, se kořím. Protože to, že jsem se kořil, jsem si je získal. Jo, to je právě ta cesta k té duši, je být pokorný a přijímat všechno, co od nich přijde. Nože, pro dnešní večer Mnislav nečekaně připravil scénář. Je to něco neobvyklého, my vždy vystupujeme zcela volně, ale on dnes mě tady vlastně podrobil takovému scénáři a proto já budu sledovat, jestli všechny body byly splněny. No, přivítání, myslíš, že už proběhlo? No, ne. Já jednu stránku jsem zapomněl ofotit, jo, takže jenom půlka. Takže potom skončí. No, ta druhá je úplně stejná jako ta první. To je můj nedostatek té technologie, víš. Jo. Ono toho bude dost. Začneme křtem. Začneme křtem, ale nebude to křest, prosím vás, protože bylo by nedůstojné. Křtí něco Indiáni? Křtí, no právě to jako nesouvisí. A já, i když jsem pokřtěn, protože jsem
jsem samozřejmě katolík a křesťan, tak si nemůžu dovolit potřísnit tuto knihu šampaňským a správně jako šaman ji budeme zakuřovat. Budeme ji zakuřovat. Takže nejenom, že se Měslav koří, ale také bude kouřit, zakuřovat. Ale já bych ale zdůraznil, oheň, prosím tě, vzal si ty tyčinky na rozdělávání ohně, aby to bylo opravdu autentický, jako vyvrtět oheň, vytáhni je, prosím tě. Tady. Copak? Nebudeš vrtět dneska? Ne, já jsem tak pilně trénoval s těmi tyčkami, že mi schořily. Já jsem byl schopen tak roztočit ty tyčky v rukou, že prostě mi schořily. Vidíte moje dlaně, jak jsou ještě ohořelé, tím bych to mohl potvrdit, takže já se ti omlouvám, tyčky prostě schořily, no. Dal jsi mi nějaký takový zvláštní dříví. Jo, to je takhle kolumbijský velvyslanec. Představte si kvádro. Teď si představte to kvádro. Měl jsi i motýlka? Když jsi byl velvyslancem. Samozřejmě. A byly takovýhle doutníky? Já mám, tohle to je, vážení přátelé, to je jeden zbytek. Já jako nekouřám. Ten doutník mám z roku 1997. To je trošku archaické. Archivní doutníček. To je archivní, jasně. Ale totiž, já ho mám od kubánského velvyslance. A to je 25 let? Od Fidela. Od Fidela? Kohiba, to je pravá Kohiba. To je prostě, to jsme tam dostávali všichni. To je to, co ty ženy na těch stehnech? No ano. To je ono? No ano. Tak to je ten doutník, který takhle vzniká tím točením listů na stehnech kubánských žen, které jsou velmi ohebné, protože je to ohyba. Vidíte, zkušené škrtnutí směrem k sobě, nikoliv od sebe, aby jiskerka neodlétla na kolendoucí. A teď už Měslav Zelený Atapana Ichai Oshi Achoracho je připraven zakouřit toto dílo. Mám rozevřít stránky? Nejdřív kamace zemi pačamama. Potom k Otci nebes. Na východ. Na západ. Totiž to kouření, vážení, to je vážná věc. Pozor, to není žádná legrace, protože tam zaprvé kouří pouze šaman, protože to je věc posvátná. Nemůže kdejaký otrapa si zapálit tam doutník. To tam není, že jo. To je prostě ukroucená Januasi, to je ta moje taková oblíbená, to je vlastně moje adoptivní, sestra, jo, krásná. A ona ukroutí ten doutník a šaman je ten jediný člověk, který jakýkoliv rituál, kdy začíná, ať už je to pohřeb, ať už je to iniciace nebo léčení, tak se prostor musí vyčistit od zlých duchů a nepřátel. A to se čistí právě kouřem, protože nikotin čistí, vážení přátelé, nikotin čistí. Proto já, když přijedu od Indiánu, tak si beru kousky tabáku a dávám doma do skříně proti molům, protože tabák čistí. Ano, ale to je ten skutečný tabák. To je ten skutečný, přesně tak. U nás jsou neskutečné. Není to, co je v cigaretách. Není to v cigaretách, to je to. No. Takže já jsem vyčistil prostor od zlých duchů, abych mohl konečně zakouřit a posvětit knihu. Abychom jí přáli šťastnou a radostnou cestu životem. Tak jako tento dým stoupá vzhůru, nech se nese i zvěst o této knize, ať obsah této knihy se proměňuje do jemných substancí, které v podobě myšlenek vstupují do našich energetických polí. Děkuji. A
jemnými elektrickými impulsy vstupují do našich buněk. Nechť se staneme spojením, nech tento kouř propojuje nás, všechny čtenáře i tvůrce. Děkuji. Možná vás udivilo to, že já si osobuju tady právo jako šaman. To mě hned napadlo, no. Když jsi říkal, že pouze šaman smí kouřit tedy ten pravý tabák. Jak je to s tebou a s tím šamanstvím? No, já bych ještě nejdřív řekl, že vlastně ten kouř, k čemu on kouří? On vlastně, když ten dým stoupá vzhůru, tak stoupá do nebes a spojuje vlastně zemi s nebesy a je to ten posvátný axis mundi, této propojení, kterým před dávnými lety ve zlatém věku lidstva ty bohové scházeli dolů a žili společně. Ale pak chybou lidí došlo k přetrhání této cesty a šaman má za úkol tento axis mundi neustále udržovat v tomto posvátném vytržení, protože on je tím kouřem taky vytržen. On se vznáší. A já, co mám s tím společného, viď? Přiznej to. Já, když přiznej jsem, to, řekni já, to. Když jsem byl poprvé u Javalapity v Brazílii, to bylo v roce 1989, ještě za jiné doby. A těsně. Těsně. A já jsem asi po nějaké době u těch Javalapity přijde za mě náčelník Caritana a říká, poslyš, a ta pono, to už jsem byl přijat rodinou kouzelníka, náhodou kouzelníka Guniceho a jeho manželky Airiky, která mi dala toto jméno. A ta pana, což znamená? List zelené palmy, protože zase, vážení přátelé, já čím dál tím víc tam jezdím, tak se stávám iracionální, protože to je to znamení. No, oni se ho zeptali, ti indiáni, jak ty se jmenuješ? Tak. A v tu ránu zelený. Barva zelená, to je pro ně posvátné, to je pro ně nejoblíbenější barva, to je prales, to je život. Jo, to je život. Takže tím jsem si taky trošku získal, aniž viděl. To je to znamení. Jo, my jdeme světem, životem a spoustu máme, potkáváme znamení, ale nebereme na to ohled. A někdy přejdeme to svoje štěstí, nebo... A já jsem tedy říkal, ano, Haritano, byl jsem pozvaný do vedlejšího kmene Kamajura a čeká tě tam šaman Takuma. Já jsem to vůbec neznal. Ten Takuma je, nebo byl, on už zemře, nejslavnější, nejmocnější šaman té Brazílii. A já jsem tam přišel a teďko jsme si sedli a on mi začal vyprávět o svém životě, jak se stal šamanem. Kolikrát musel protrpět muka, kolikrát zemřel a znova se navrátil do života, sám sebe vlastně instaloval. To je ta nejvyšší forma, jak se stát šamanem, protože normálně se stává prostě tím nějakou výchovou, nebo že něco... Má svého udělal. Mistra, svého Má svého učitele. Mistra a on sám sebe do toho pasoval. To je ten nej... A potom mi dokonce ukazoval, jak léčí svoji matku biomagnetismem a vešli jsme do té obrovské chalupy, do té Maloky a tam bylo obrovské ohniště. Úplně to jako ty uhlíky pálily a celá ta chalupa byla rozpálená. V Jižní Americe? V Jižní Americe a to je správně, protože co? Je to velice neobvyklý způsob čištění prostoru. Ono čistil tím vedrem podobně, jako to dělají severoameričtí indiáni. Jo, sauny a podobně čištění. A někdo mi řekl, to asi byl na služební cestě, někde ve Spojených státech. To tam někde okoukal. Tam to někde okoukal. Ne, on na to přišel sám. Čili to je vidět ty jeho schopnosti. A teďko po celodenním povídání, já se neviděl, proč se mnou také povídá, protože normálně šamani nedělají, ty většinou jsou někde... Jsou mlčenliví. No jistě, jako nějaký běloch a co. No a potom mi říká ty, a ta panu, já tě zvu k sobě do učení. No a to se mi roztřásly kolena, protože to jako není pro bělocha. Pro křesťana.
Ale to by mi tak nevadilo, já jsem tolerantní. Ty jsi tolerantní křesťan, ale musí to být určitý ale napětí těch učení. Ne, ale tam jako i ty fyzické zkoušky a podobně, to je jako dost jako neprůchozí pro bělocha, pro málo kterýho, protože není to být šamanem, jako u nás jsou některé skupiny zvyklí o víkendu, že tam někde šamaněj na 2-3 dny a pak zase jdou do práce a tohle, no to ne, to je teď... Převlékněte se do šamanského. Tak, jasně, uděláme si tady nějaký rituál, že jo, a napijeme se něčeho a pak budeme, jo. Ne, to je na furt, to je na vždycky, to je řehole. No tak teď jsem to musel nějak odmítnout a končila mi výjezdní doložka, tak to asi, to by asi nepřijal, že jo, ale vymluvil jsem se na to, že už mám děti, a samozřejmě děti a rodina, to je pro ně svatý. No a odjel jsem domů a byla pak revoluce a nikdo o Indiánech ani nezavadil. Já jsem měl mít nějakou knížku, ta vyšla i za 15 let v Argu, že jo. No tak žádný přednášky, každý obchodoval, každý podnikal, že jo. A asi až po pěti letech jsem měl přednášku v Ostravě a tam jsem se položil do toho Takumi, jaký byl fantastický člověk. On třeba chytal ryby tím, že mu ty ryby sami skákaly do pyrogy. On sněd... A to jsi viděl, nebo to někdo vyprávěl? To mi říkal, to mi vyprávěl. Nebuď poťouchlík, jako. K tomu jsem si tě nevybral. Ale to víš, že mně se to líbí. Protože... Ale ještě silnější by bylo, kdyby řekl, viděl jsem to. No, já vím, já nelžu. Já mluvím pouze, co jsem viděl. Ano. Opravdu, co jsem viděl. Co jsem viděl. Takže ryby mu skákaly do pyrogy. A potom on je sněd a ze zadku mu zase vylezli živý. A spoustu věcí. Ale já věřím, protože víra... Takže jednu rybu mohl recyklovat stále dokola po jemném opláchnutí. Byl živ. O jedné rybě byl živ. Ale já tomu a také věřím. Jsem to vyprávěl, a teďko, vážení, teďko stichnete, jo. A teďko jsem skončil tu přednášku a odešel jsem do hotelu, a tam byla taková stará televize, no to bylo v roce... Tehdy nová, ale z dnešního pohledu stará. A teďko já vůbec nerozumím, tam byl nějaký puntík a já jsem zmáčkl jeden puntík a teď se ta obrazovka rozzářila a tam na mě kouká Takuma. Takuma a mluví také na mě. A mě šel, vážení přátelé, mráz po zádech. Chvíli jsem se spotil, chvíli mi bylo zima, protože já tím, jak jsem o něm vyprávěl, já jsem si ho vyvolal. Protože já tupec jsem úplně zapomněl na to, že když jsem tenkrát odjížděl, tak on mi věnoval dvě masky, pohřební masky, to jsou posvátné věci. Já to hodil mezi hromady sbírek a netušil jsem, že vlastně pomocí těch masek on je se mnou ve spojení. On je se mnou ve spojení. Já jsem si ho vyvolal. A to je technologický zázrak, jak jsem mohl v Ostravě na nějakým starým TV systému chytit brazilský film, který běžel zrovna o tom Takumovi. Ano, to byl film a já jsem se tam chytil. Vážení přátelé, to jsem pocítil, že tady existuje pořád něco mezi nebem a zemí. A uběhlo... Já vám pořád chodila takový blbý vtipy. Chtěl jsem říct, a je to televizní signál. Uběhlo 26 let, abych to zkrátil, on je to dlouhý. Uběhlo 26 let... Ale neskracuj to, teď dneska je sláva, oslava tvého díla. Můžeme do rána mluvit. Přesně. Nespěchej. A po 26 letech najednou jsem pocítil zase nějaké nutkání, že tam musím odjet. A nevěděl jsem proč. Takže to už byl nějaký rok 2000... To bylo 2015 a... Teď jsem šel na ambasádu, oni řekli, kde pak, tam jako do té národní park, tam se nesmí. Já jsem říkal, já tam mám rodinu, adoptivní, to nikoho nezajímalo. Musíte založit nějakou brazilskou firmu, složit několik tisíc dolarů, jo, a tak dále. No to je práce na několik let a já jsem se za to vykašlal. Sebral jsem se a jel jsem tam jako na blind, jako vždycky. Přijel jsem do městečka Kanarana, což je těsně před už tím horním Kšingu. A samozřejmě tam na té komunální úrovni s těma úřadama člověk vyjde jako tady. Jsem říkal, hejte, já jsem Atapané, já tam patřím. On říkal, jasně, zavolali rádiem Aritanovi. Aritan říkal, samozřejmě, ať přijede. A tak jsem tam přijel, zase do džungle, zase spím v té maloce, houpu se v té
Námace a asi tak po týdnu za mnou přijde Aritana a říká ty, hele, a ta panu, jdeme k těm vedlejším indiánům Kamajura, je tam pořeb. Aha, a já jsem říkal, hlupák, pořád mi to nedocházelo, jo, to my Běloši jsme tupci. A já jsem říkal, ty Aritano, a za koho je ten pořeb? A on jako říkal, no to nevíš, no přeci za tvého přítele, šamana Takumi. Jeho zemřelý duch mě přivolal. Jeho zemřelý duch mě povolal, abych přijel a důstojně se s ním rozloučil. A potom, když jsem tam byl v tom kruhu těch Kamajurá, tak přijde ten současný náčelník Kotoke, ačkoliv mě v životě neviděl, a říká, ty jsi Atapana, že? Tebe si můj otec vybral, si to pamatuju všechno, jako ty si pamatuješ všechno, vybral si tě za šamana. Já jsem říkal, ale já jsem to odmítl. Říká, to nevadí. Jsi tím poloviční šamanem, když jsi tě vybral. Takže proto tak. Půlka, jenom půlka toho doutníku. Takže jako mám právo to zakouřit. Půlku doutníku můžeš. Takže takhle to je s Takumou. A ještě je tam jedna věc, která se mi hodně líbila u těch šamanů. Nejenom, že mají tu výjimku, že teda oni jsou ti, kteří mohou kouřit, ale ty jsi říkal, že existuje nejposvátnější nápoj indiánský, kají, a že ten mohou pít jenom šamani. No samozřejmě, že jo, to jsou nápoje, které tě přenášejí do jiných světů, že jo. To jsou, každý kmen má jiný nebo podobný, že jo, jsou to různé druhy, různé kombinace té ayahuasky. A ten šaman totiž, ten zařizuje, vážení přátelé, ty přechodové rituály. Jo, to je strašně důležitý. My jsme ty přechodové rituály u nás zrušili, protože to je něco barbarského, teče přitom krev a bolest. Protože stát se dospělým, no to je, ten indián se musí zasloužit, aby byl dospělý. U nás každý idiot se dožije 18 let a dostane občanku, nebo kolika, a je dospělý. Proto to ta naše společnost tak vypadá. 15, no ne, dokonce 15. To v 18 pak už tu občanku, jako tu ženskou dospělou. Už může volit, jasně. Už má občanku. No. Ale každej. Ale tam ne, tam se každý musí zasloužit, musí projít dlouhým i několikaletým vyučováním toho šamana. On si je uzavře do takové klauzury a tam jim vypráví o životě, o mýtech. Ty mýty jsou důležité, protože v tom je... Počkej, koho tam zavře, teďka, abychom... Ty kluky. Opravdu, ty jsi tak rychlej, že to nemůžu, to nestíhám, no ty, ani já. Ty nedospělí se zavřou do klauzury. To znamená při nějakém... typu toho postupné, té výchovy, neby toho těch 10-12 letech je tam uzavřou, tak. A třeba rok, dva je samozřejmě jim vyprávěj o životě, jim vyprávěj o tom, jaký bude ten život v dospělosti, jak se má lovit, jak se musí na to připravit, a vyprávěj taky mýty, protože ty mýty jsou důležité, protože mytologie, tam je zašifrován ten svět a samozřejmě tam jsou důležité mýty, například, víte, jak vznikly ženy? To je moje takové oblíbené téma. Ty to víš, samozřejmě. No, to... jak vznikly ženy? Jak se tady objevily vlastně? No, tam je... Já do toho pomalu navedu, podívejte se. Fascinující je, že všechny ty kmeny, velice mnoho kmenů, má tento mýtus. Sdílí mýtus o tom, že nejprve byli na světě pouze muži. Že prostě svět byl plný pouze mužů a že tu ženy právě nebyly. A to je tedy nebyli, opravdu... Nebyli. A muži oni, jak se rozmnožovali? No, ty to dělali sami se sebou, že jo? Masturbovali do kalebasy a z toho se narodili další muži. A teď si představte, v jednom v tom kmeni najednou přišli, ráno se probudili a to ulovené maso, který tam měli zavěšený, prostě tam nebylo. Si řekli, no tam musíme to hlídat, tak tam dali... hlídat zajíce, ten usnul, že jo, nevěděl, co se děje. Zase to zmizelo, že jo. Další noc zase tam dali nějakého ptáka, že jo, hlídat, zase to zmizelo. No a potom tam dali chytráka mravenečníka a ten najednou viděl v noci, jak ze zhora po laně se spouštějí ženský. Z nebe. A oni začali prostě žrát to maso, ale je vždycky překvapilo, proč tak rychle. No protože měli dvě pusinky
a žrali s nima obilmi a velice rychle, proto to rychle sežrali. A on se naštval. Protože ty vagíny. Byli zubatý. No, prostě byly to pusinky. Normálně byli to zubatý. A teďko oni tento lano přetrhnul, oni spadli na zem a přiběhli ty chlapy a říkali, máme ženský, hurá na ně. A on říkal, ne, pozor, to nesmíte, oni mají zubatou, ale lišák, ten byl neudržitelný, ten se nedal, říkal, já mám, ho jsem nadržený, skočil na ní a ona mu ho ukousla, říkal, to je dobrá potrava, šmaj. A on, lišák, byl bez něj. Ale on to přežil, protože samozřejmě to naštval se, šel do pralesa a našel si to nejtvrdší dřevo, to je palma čonta. A z té čonty si toho pindíka udělal, pořádního, nasadil a říkal, a teď jdu zase na tebe. A samozřejmě jim tou čontovým pindíkem všechny ty zuby vymlátil, ale jeden nechal. A tak vznikly ženy, vážení přátelé. Takže samozřejmě teď, když a on to... Od toho se odvíjí právo první noci. Pro šamana. Protože, helejte, jako pořád je to takový nejistý, jestli náhodou tam ještě nějaký nezbyl. Jo? Takže ten šaman s nasazením života jde udělat tu první penetraci, aby připravil cestu tomu mladíku. I ten mladík je neskušený, ten neví co a jak. Že jo? No tak ten starý chlap, ten mu to musí ukázat. Že jo? A vlastně od té doby vlastně ty staří vždycky zaučují taky i ty mladé dívky. Že jo? A tam je... Při tom zaučování je důležitý vůně ahý je vůně sperma, vůně krve a vůně ryby. To znamená, že v době přípravy na tu iniciaci nesmí si jíst ryby, nesmí se samozřejmě souložit a teprve až skončí ta iniciace, to znamená, on odchází taky do deprivace, tam sedí na skřížených nohou a čeká. Jako na svých skřížených nohou. Oběti. Na svých skřížených nohou, někde na kopci. Erotické vize. A teďko na něj prší a svítí a on nejí, nepije. Den, týden, 14 dní. Na co myslíte, že čeká, přátelé? Na co čeká? Co myslíte? Na co čeká? Na znamení. Ano, na znamení, že ta příroda se něčím k němu přiblíží, uslyší nějakého krahujíce nebo kapku vody nebo padající list, něco, co mu ukáže to spojení s tou přírodou. Vážení přátelé, vy když budete mít půst 14 dní, tak si to zkuste a jdete do lesa, pre les to je centrum moudrosti. A tam uslyšíte všechny možné zvuky, které jste předtím necítili. Protože proč? Protože půst vám tříbí smysly. A on právě s tímhletím poznatkem, že získá to ochranného ducha, buď krahujíce, nebo kámen, nebo list, odejde tedy k šamanovi a tam začínají zkoušky bolesti. Protože bolest je nutný, aby každý mladík poznal, protože my říkáme, život není peříčko, ale všem těm dětem to peříčko furt jim dáváme a tu bolest nechceme, aby poznali. A jeden z těch způsobů je, že strkávají ruku do takové rukavice, kde je až 300 mravenců vinti quattro, 24. A to jsou jedny z největších bolestí. A potom... Vinti quattro, 24. Proč se to tak jmenuje? Že 24 hodin to pálí jak děs. A pak u Indiánů Kšingu tam rozřezávají kůži na ramenou. A mě to tam vždycky udělají, když tam přijedu jako z radosti, že mě vidějí, tak mi to rozřežou a já jsem si to od nich přines. To je ten originál. A visí to doma u mě a chodí tam vnoučata a jim říkám, hele, to vás čeká. A oni trošku se toho bojejí. No nicméně asi před měsícem můj nejstarší vnuk Kubik, říkám Ušák, tam sedí, tak jsem si říkal, přichystám se na něj,
A teď si představte, byla rodinná slavnost, jo, a teďko svíčky se sfoukávaly a dárky a dorty a prostě taková pohodička. A já se říkal tak Kubíku, to půl těla, vzal jsem to, dcera ani neprotestovala, to už je na to zvyklá. Je to tak? Pojď sem Kubíku. Dědo. Pojď. Tady, ke mně. Ke mně. Jasně. No a teďko já jsem se taky sám bál, protože já jsem to v životě nedělal, když jsem pološaman. Tak jsem si říkal, abych to udělal správně. No nicméně nejdřív jsem dal jenom trošičku, ale pak jsem říkal, ne, teď už není cesty zpátky. No a pak jsem to zarazil a prostě Kubík, co jsi? Neměl na výběr? Samozřejmě, neměl jsi na výběr. Musel si to podstoupit, ale držel. Absolutně nevydal hlásky. Ono zase taková strašná bolest, to přátelé není. Jo, to jsou prostě tenký, to je jako žiletky. Žiletkou se říznete, ani nevíte. Jo, ale je to otázka toho strachu. Překonat strach, že poteče z vás krev. Jo? Já se jenom zeptám tady, je to horší než ty kopřivy? Ne. A ty to propichování prstů těmi trny, to je horší? Totiž pravda je, že já je začal už zdrezírovat před 4-5 lety, jsem mi začal šlehat kopřivama. Jo? To šlehám všechny ty malý a ty malý, hele, ty už to mačkají, viď? Pak začali chodit na uhlíkách, tady s Jardou, jsme byli na uhlíkách taky. Jo, to bylo dobrý. A je to otázka překonat strach, jo. A teď si představte, když on tam stál, tak ty mrňousové, který se toho báli, ten Ondra, to je od mýho syna Marka, a Anička, jo, a i Tomík, najednou, když viděli ten příklad toho nejstaršího, ke kterému vzlíže, tak najednou řekli, dědo, my bychom taky rádi. Já jsem říkal, ještě máte čas, jo. Ale tím chci ukázat, že to je právě ten způsob výchovy u nich je na příkladu u těch indiánů. Všechno je na příkladu. Jo? Vypadá, že se s dědou nenudíte. To určitě ne. Já jsem totiž zpočátku musel na to připravit a ta příprava je poznat přírodu. Jo? Přiblížit se k ní. Nejenom tam vletět jako na dovolenou a proto jsme s Kubíkem nebo ten vždycky automaticky prolejzal roští v tom lese, nechodil po cestách. Na cestě nic se najdete. Rošťák. Tak. Na cestě, která nemá překážky, ta nikam nevede. A vždycky něco našel, vždycky nějakou zajímavou. A jednou, helejte, to na něj povím, to chytili v Říčanech žabičku a já jsem říkal, no to je dobrý, ale teď oni chtěli ukázat mamince, já jsem říkal, to není dobrý nápad. No nicméně jsem ustoupil, sjeli jsme na Jureček, no a žabička už jako byla na zádech, tak ji tam položil u toho rybníka a teďko prostě jsem říkal, vidíš, to se nemá dělat. A teď si představte, co ten Kubík udělal. Mě obrovsky překvapil, protože já ho nějak k nějaké křesťanské víře nevedu, ale on se umí modlit a on sám kleknul na kolena a začal se modlit Pánu Bohu, aby ta žabička obživla. Vážení přátelé, žabička obživla a mě šel mráz po zádech. Je to pravda nebo ne? Stalo se. Stalo se to. Děkuji ti. Díky. Takže. Koukáš se ve scénáři dál? Tam je, vážení přátelé, archetypem lidstva je měsíc a slunce. No ale ty jsi nedořekl to, že on jde ven z té klauzury a teďko on se natře barvou ženy papo, to je ta černá barva, která má vůni toho ženského pyžma a tím pádem na veřejnosti říká, tak teď už můžu kopulovat, teď už jsem dospělý člověk. A protože je tam ten archetyp toho měsíce a slunce, kdy ten měsíc, o něm se věří, že to je takový lump, který
svádí ženský a kopuluje na dálku, takže ten jeho penis je strašně dlouhý. A samozřejmě ty mužský by měli radost, kdyby ho měli taky. I u nich to je stejný případ, že jo? Samozřejmě na délce záleží. A teď vám povím, že tady různé tedy preparáty a různé způsoby, jak se zvětšit penis, fungují za strašní peníze a je to všechno podvod. Já vám teďko povím, jak to dělají Indiáni. Chcete to? Ženy volají, jo. Ano. Ku podivu, čekali jsme, že se ozvou mužské hlasy. Vyprávěj mě, Slave, a my se toho ženy, jo. No je to, já vám to řeknu zadarmo, jo, nic za to nechci. Ale musíte znát trošku astronomii. To je základ. Mm-hmm. Protože se to dělá při úplňku měsíce. To bylo včera. To ještě by mohlo dneska působit. No, to už je, to se musí přesně. Takže úplněk měsíce snad všichni poznají, že jo? To je ta znalost astronomie. A potom ten chlap se také dívá na ten měsíc a takhle si protahuje ten nos a myslí, na co myslí, že jo? A my máme přeci pořekadlo stejné. Podle nosa poznáš kosa. Takže vidíme ty souvislosti, vážení přátelé. Nakonec my jsme všichni lidi, že jo? My jsme žena a muž stále. Tam nejsou žádné kombinace těch 92 pohlaví. Tam každý má svoje místo úplně jednoznačný. Samozřejmě ta žena má tvrdý, ale muž má taky tvrdý, že jo? A takže se podíváme. Ještě než tam přejdeš, tak jsi mi připomněl, že dneska od 5 hodin voda změnila svou kvalitu, to asi víte. 19. ledna každý rok odpoledne mění voda svou kvalitu a je dobré, to byly staré tradice, slovanské tradice, ano. Kdy se lidé koupali dnes, takže potom skočte do Vltavy nazí, až tady po skončení tohoto večera, je dobré najít nějakou vodu z nějaké studánky, z pramene a ta dnešní voda má úplně speciální vlastnosti. Je to 19. ledna každý rok, dneska to je, navíc je to po úplňku den, takže ta síla je ještě obrovská a když ještě přitom takhle budete dělat, tak to je, budete, to je zaručený. Když to je budete zaručený. Pít tu vodu, tak je to zaručený. To jenom, ty zkoušky bolesti, protože je opravdu ta bolest, každý musí pocítit. A já jsem jednou seděl, to jsem byl tam po druhý, to bylo na tom pohřbu, a také tam jednou sedím a Aritana se rozpovídá. Protože, rozumíte, oni nemají rádi, když by někdo pořád na něco se tázal, nebo ne, vy musíte pozorovat jenom. Nesmí se vyzvídat, ne, to oni, a oni taky nepovědějí všechno. A já pořád znám strašně maličko z toho. A vždycky, když tam přijedu, třeba jenom na týden, se dozvím neuvěřitelné věci. To je pořád. A skládáte a nikdy nedojdete konce, protože ty jejich znalosti, to jsou tisíce let jiné kultury. A nejenom ten Aritana se také na mě podívá a říká, no, tak tatínek taky, můj, jmenoval se Parů, že jo, jak se říká, jak si dostává ty tu svoji magickou sílu, ty schopnosti. On říká, tatínek mě vzal jednou na Rio Totoari, to je ta řeka tam, na pirogu a bylo mi tak 11-12 a řekl mi, ať dám nohu do řeky. Tak jsem dal nohu do řeky a zase jsme čekali. Na co myslíte, že čekali? Na piraní? Ne. Až připluje Valala Kuma, velký had neboli anakonda, zakousne se mu do nohy a on drží. On se necuká jako běž. Ne, on drží. A tou silou, tou bolestí, tím překonáváním vlastně nasával sílu té přírody. Proto je tak silný. Nasával. A potom vzal mačetu, usekl jí, z ocasu si udělal ozdobu, to mi ukázal. A proto je jeden z nejsilnějších na té oblasti horního Kšingu. Ale přátelé, abyste to nebrali, že vás jako nabádám, abyste šli do zoologické zahrady a tam strkali jako
anakondě své dětičky. Je to přesně jiný kraj. Jiný kraj, jiný mrav. A já jsem tam dělal občas taky takové uvozovkách výzkumy. Já jsem věděl, že Indiáni, jak začíná vztah mezi mužem a ženou? U nás začíná tedy nějakým tím. Dneska už je to na internetu. Dneska je to špatný. No. Seznamka. No. Tak veme, jako, jak to bývalo. Když přeskočila jiskra? Tak následoval nějaký druh polibku. A já jako vím, že Indiáni se nelíbají. Já nevím, jestli to víte, ale to je základní předpoklad pochopení sexu u Indiánů. Indiáni se nelíbají. Já jsem si to chtěl ověřit, tak jsem vyvolal asi 20 holek. To je takzvaný průzkum v terénu. A tak se, a oni mají legraci rádi, no tak jdeme a ta panu. A teďko to byly všechny krásní, ty 18, také se jim to hezky houpalo všechno, jo. To je nádherný pocit, když se na to člověk dívá, tak celou řadu také jsem tam viděl. A 18 to už je tak dvojnásobná, trojnásobná matka. No, ještě nemusí být, může být jednonásobná. Ale už může být, jo, od těch 15 už může být vináči, jo. A teď jsem bral jednu po druhý, že jo. A oni se odtahovali, že to je něco odporného, že prostě takhle. Ten polibek, jako prostě spojovat takový nečistý otvory, že to je odporný. No tak jsem si jako ověřil, že opravdu se nelíbají. A teď mám dotaz na vás, a když se teda nelíbají, tak jak to začne mezi něma? Čím to začne? Kde je ten startující bod? Vůně. Tady někdo zavolal. Vůně. Vůně. Květiny. Donese květiny, říká. Ne. Oni právě, to je to, jak my říkáme, že si třou nosí, je tím zdravěji. Ne, oni nasávají to pyžmo toho druhého, protože aby... Od spoda. Protože ten kluk chce mít jistotu, jak mu ta žena voní. A ne u nás, když mají ty holky ty různý pičifuky, že jo, tak potom... Když dojde k věci, tak zjistíte, že vám vůbec nevoní a pak jsou problémy. No ne, to se nemusí stát vždycky zase. On to říká vypráví. Ne, samozřejmě, že ne vždycky. Právě může se stát ta zvláštnost, že jste se zamilovali do parfému, nevědomky, což je opravdu docela velký problém v poradnách manželských, protože když zmizí vůně parfému a muž ucítí skutečnou vůni ženy, tak se může stát, že je zklamán, nebo se nevzruší, protože ho tato vůně nevzrušuje. A s tím se pak chodí do poraden, to se řeší, jak změnit tu vůni, dělá se to stravou, různomanitými technikami. Není to vůbec jaksi jednoduchá věc, když žena přestane muži vonět a on zjistil, že se zamiloval do toho parfému, do té náhradní vůně. Jo? Takže to je tam je taková to lákadlo, ta ošidnost, zatímco ten Indián nabídne svou vůni, Indiánka nabídne svou vůni a je od první chvíle všechno jasné. Takže to začne čichem, očichání. Je to transparentní. U nich, protože ten čich je na prvním místě. Pro nás jsou to oči. Jo? Oči, ale všem, to je šalba. Pro oči může být samý klam. A dneska už při všech těch náhradách. A tohle je to velice, velice ošidné. Ale teď si představte, že teď už budeme se bavit opravdu vědecky, kdy skupině vědců, nevím kde, jestli v Americe nebo v Anglii, si řekli, že prostě si to potřebují opravdu, jak to opravdu je, tak dali dohromady 20 krásných ženských, 20 krásných chlapů a teď dali těm chlapům trička a teďko oni museli sekat, honit se, běhat, aby se pořádně spotili. Jo. Pak ty smradlavý trika tam také rozdělili a teďko ty ženský šli jedno po druhý a čuchali. A teď si vybírali, ty chlapy si vybírali podle toho smradu nebo vůně. Jo? A víte, na co přišly ty věci? Že si ty ženy vybrali nejvhodnějšího partnera po genetické stránce. Čili nejvhodnějšího po genetické stránce vzhledem budoucím potomkům. Takže věda ověřila, že ty Indiáni vědí, co dělají. Majčuch. No. Kdyby vás do toho napadla nějaká otázka, tak samozřejmě ji vykřikněte, protože jsme tady takhle společně na oslavu té knihy
takovém kruhu částečně i Mislavových přátel, takže troufněte si klidně i přerušit to povídání nějakým dotazem, pokud je tady takový dotaz, protože Mislav těch témat, jak si má nepřeberně, překypuje těmi znalostmi, protože 50 let tam jezdí, jako asi nikdo z naší republiky nemá tento fundament. Tak napadlo vás něco? Nějaký detail by vás ještě zajímal k tomu, co zatím bylo probíráno? Jako ta transparentnost, ta přiznání, že všechno, co ta osoba dělá, je správně. Si vzpomínám, ráno člověk se tam povolil v té hamace a vždycky někdo připravuje placky. To je taková obrovská placka, bežu, že jo? To má průměr metr a tu prostě nikdo vždycky dělá. Tam bylo zajímavé, že tam nebyla nějaká vyhláška nebo nástěnka, kde by byly služby napsané, kdo má, ne. Ale vždycky se, jak to u Indiánů je, vždycky se někdo našel, kdo vstal o půl hodiny dřív, udělal ty placky a teď je roznášel po těch hamakách. Tak já taky jsem se tam také vyvaloval a teďko jde ke mně Ajupa. Jo. A Ajupa, ta byla opravdu kočka krásná, krásná osmnáctka, krásný jadra. Teď se ke mně blíží a já se koukám, jak se jí to hezky houpe a tak jsem tak jako na ní spočinul zrakem, až jsem se neudržel a prdnul jsem si. A uprdnul jsem si tak hlasitě, že u nás bych byl prostě společensky vyřízený. A Ajupa? Výborně, Atapana, podařilo se. A byl jsem její, protože je to přirozený, jako to patří k tomu, že jo. Možná se radovala, že ses neposral. Tak, tento letos už by to bylo možný, jo. Po těch 40 letech i tato eventualita by přicházela v úvahu, samozřejmě. Protože mě připomněl Atapana moudrost mého tatínka, který před 3 dny oslavil 84. narozeniny. A on mi jednou říkal, to, že seš starý, poznáš podle toho, že se bojíš si prdnout, aby ses neposral. Ano, ano, ano. Já ještě... Ale to jsou všechno pravdy, vážné věci, jo. K tomu se dopracujete, vážení. Jo. Každého nás to čeká. Ještě, rozumíte, já když jsem tam byl u těch prvních, tak jsem opravdu vždycky byl zvědavý, o čem se pořád povídají. Oni jsou upovídaní, že jo. No a za měsíc, když už jsem jim trošku rozuměl, tak opravdu jsem zjistil, že se baví furt o tom samý. Furt o tom sexu, kde, kdo, s kým, jak, proč, jo, to je nekonečné téma. U nás je to taky, u nás je to takový trošku zahlazený do takové poetiky a literatury, ale tam je to jako natvrdo. No protože proč? Protože to je zákon kontinuity, zákon přežití. Tam jako oni musí pořád být aktivní, protože pořád musí dělat děti. Jo. Děti, protože tam vysoká dětská úmrtnost, tak se musí pořád dokončovat. A teďko ještě takovou drobnost, když jsem končil u Eseche, asi po osmi měsících jsem s něma žil na Madrede Diosperu, tak Ramajo, tehdejší náčelník, připravil takovou večeři na rozloučenou, byla to želva. To je tam jako častý, takže dostal jsem takovou misku, kus masa, a tam většinou mezi Indiánama je to tak, že když se rozdá jídlo, tak každý si zaleze někam. Jo, tam pouze společenská nějaké slavnosti se jí společně a jak normálně každý si zaleze, protože každý se chová jako pes, jako zvíře. Chytnu si kost a jdu někam, aby mě neviděli. Je to totiž intimní, jídlo je intimní. Mm-hmm. A tak já jsem si taky zalez, když jsem vypil ten vývar a žvíkám ten kus toho masa, takovýho podlouhlýho a říkám si zatraceně, co mi to ten Ramajo z té želvy dal. No pak když jsem to dokousal, tak říkám ty Ramajo, já jsem byl zvědavý, co jsi mi to dal na té želvě. A on se na mě podíval a říkal, z jaký želvy? To byl prosím tě želvák a takový ho měl. Takže to bylo takové naznačení, zase otázka magie, že jo, a tak dále. To do tebe vstoupila ta síla. Možná, že se zeptáte,
Když také tam oni běhají nahatý v té džungli, kde začíná stud, nebo jestli vůbec ho mají? Mm-hmm. Samozřejmě, že ho mají. Ženy chodí takovým způsobem, říká se tomu papouščí nohy. Veroniko, slyšela jsi papouščí nohy? To znamená, že oni chodí takhle. Chápete, čím si ty brání se, jo? Aby prostě nešli, jo? Čili, ano, no, jako papouščí nohy. A u chlapa, tam totiž jsem si zapomněl vzít jejich oděv. To je prostě kus provázku, že jo? A to je provázek. A oni si prostě udělají uzel na té předkošce, že ho si vytáhnou a vytáhnou si piníka nahoře. Kolem pasu? Kolem pasu si ho ne, vytáhnou si ho ne kolem pasu, ale vytáhnou si ho k pupíku. To jo, ale ten provázek. To už by bylo v případě podle toho měsíce, kdyby jsi ho měl půlmetrový, jo? To by bylo kolem pasu, ne, ano. Já jsem neříkal takovou tvoji představivost, ano, jasně. Myslel jsem, že ten provázek je pak kolem tak, pasu. Tak, jistě, jo. A máš držel ten... A mají to z mnoha důvodů. Zaprvé, když probíháš tou džunglí a v tom trni, tak aby se ti někde zachytil, že jo? Takže je to z toho důvodu důležité, ale je to také z toho důvodu, aby nebyl vidět žalud. Protože to už je nestydatý. To je ta poloha už, jo? To je to nestydatost, jo? Takže abyste věděli, že taky mají stud, jo, pochopitelně. Ale když se milují, tak jako to dělají kdekoliv, i třeba v hamace. A teď si, vážení přátelé, představte hamaku, kde nemáte jediný pevný bod. A to je umění pak. To je umění, tam nemáte jediný pevný bod, to se všechno s váma hejbá. Takže... To si... A dojde ke styku teda, nebo no. Jenom se tam tak jako... Ne, samozřejmě, protože pořád rodí ty děti, že jo. Mm-hmm. A jak rodí děti? Jak rodí? Kde rodí? Jak to probíhá? Je, to je. Téma, samozřejmě nádherný téma. Tak zaprvé tam u mnoha Indiánů stále ještě probíhá takzvaný kuváde. Mm-hmm. Kuváde, no, to je francouzský výraz, jako vysedět vejce. Kdy vlastně... Je to jakoby mužský porod v uvozovkách, kdy žena jde někam většinou na pláž, mm-hmm. jo, řeky, na písek, který je jako sterilní, tam se zachytí nějaký větve, takhle, a prostě to vypustí ven, to je prostě raz, dva, oni rodí jako kočka, koťata, a mezi tím ten trpí chlap, ten muž. Ten trpí, ten úpí, ten opravdu řve bolestí, potí se, chodí k němu, dávají mu dárky. Oni ošetřují toho muže všichni. Oni ošetřují muže. Ženy si nikdo nevšímá, ta tam porodila prostě u řeky v pohodě a muž tady je ošetřován, křičí, trpí. Ta prostě ho opláchne, přeřízne pupeční šňůru, zahrabe placentu a jde zase sbírat křoví někam nebo to. Jako kdyby nic. Jako vy zase si řeknete, jak je to... jako nespravedlivé, nebo, ale ne, oni v tom mají smysl. Je to vlastně, on láká, přenáší na sobě tu bolest, jestli nějakou má, a láká vlastně ty zlý duchy, který by mohli do ní vlézt, když je otevřená. Jo, prostě odlákává pozornost. Protože to je všechno záležitost jako vztahu muže a ženy, který je tam fantastický a on jí pomáhá. A vlastně psychicky vlastně my jsme to kopírovali s tím, že manželé jsou nyní přítomní porodu. To je vlastně, to vychází z toho. To je výpomoc. Dokonce, ano? Mhm. Mm-hmm. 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 Maoři mají zvláštní zvyk, maorský způsob porodu. Maoři, když je žena těhotná,
tak maorský muž masíruje chodidla své těhotné ženy a přitom zpívá píseň, speciální píseň Ora Ori Ori, nebo Ora Ora, teď, abych to teďka nepoplet, kdy zpívá píseň tomu dítěti v tom bříšku, většinou tu píseň přímo ten muž složí, ale může použít i nějakou píseň, která existuje. A zpívá tomu dítěti v bříšku tu písničku a přitom masíruje chodidla té ženě a ona cítí libé pocity, tím pádem i ten plod, to dítě cítí libé pocity té ženy a spojuje si ty libé pocity s tou písní. A on tohle to opakuje během toho těhotenství, v závěru, když to těhotenství už je tedy opravdu tedy na spadnutí, na slehnutí, tak už masíruje denně a zpívá tu píseň a on tu píseň zpívá při tom porodu. On volá, jako zve to dítě do toho prostoru a uklidňuje ho tím, že ono slyší píseň, kterou má spojeno s libými pocity a jde za tím hlasem toho svého otce, který mu zpívá po celé to těhotenství. Tak to třeba dělají Maoři. Teď si mi připomněl jednu věc. Řada indiánských kmenů jako považuje samotný plod, ještě nenarozený plod, považuje za člena komunity. A oni jako potrasy nedovedou představit, že by jako k tomu došlo. To je pro ně vražda, zabití. Jo? Takže, a potom taky vlastně ten muž, jako čím ještě odlákává té zlé duchy, totiž muži se u Indiánů zdobí víc než ženy. Mm-hmm. To je taky, to jsme, naše kultura to trošku popletla, že jo. Čili muž se třeba hodinu maluje, připravuje, že jo, má různé ozdoby a tak dále, jo, čelenky, nádherné, no, spoustu věcí, ale má to jaký smysl, že zase odlákává pozornost od své manželky, která někde se hrabe v popelu, to je správná žena, se někde hrabe jako slepice. Popelka? Popelka se popelí někde, že jo, špinavá a ušpiněná, aby prostě odlákala predátory od sebe a ten láká prostě na sebe ty predátory. Takže tam jsou ty vazby neskutečný. A já bych teďko poprosil Jaroslava, no, aby nám přičet ukázku. Řekni. A tam se bude hovořit taky o tady od toho až sem. A tam se bude hovořit o slovu tóry. To je radost. Tóry. Radost. Protože Indiáni žijí, že jsou šťastní a radují se. A právě z toho sexu mají radost a štěstí. Věkový rozdíl, odsaď, jo? Sem. Ano, prosím. Věkový rozdíl mezi manželi bývá ve společnostech tupiů běžnou vlastností. Staří muži v případě dalších manželství mají sexuální styky i s předpubertálními dívkami a staré ženy mívají vztah s chlapci ještě nemajícími manželky. To proto, že muži k uspokojení neustálé potřeby nových dětí musí mít nové a mladší ženy, zatímco na ty starší, jaksi odložené, zbývají zas jen mladíci. Cyklus asociační polygamie zajišťuje mužům i ženám několik manželství a z hlediska sociálního se tak o staré muže starají mladé a silné ženy a o staré ženy zas mladí a silní muži, čímž si duševně i fyzicky obě pohlaví prodlužují svůj věk. Je mezi nimi silná matrilokální tendence, která řídí rezidenční řešení, vazba matka-dítě a zejména vztah matka-dcera je intenzivnější než svazek otec-dítě. Matky se nechtějí odloučit od svých dcer už proto, že tchyně a snacha spolu málo kdy vycházejí. Manželství není stvrzeno pomocí žádného obřadu, protože jich každý zažívá za život několik. Dva nové páry se vzájemně navštěvují a také se vzájemně dotýkají a hrají si. Novomanželé i novomanželky mívají mezi sebou vztah, který je uskutečňován hlavně v lese. Spřátelené manželské páry tam společně táboří, loví a sbírají. Vyrážejí na toulky, kde se malují, zdobí, stávají se z nich přátelé opačného i stejného pohlaví a pihy pihé. Výroky jako vzít na lov, vzít na med, vyvolávají tyto představy. Les a med jsou symboly líbánek mezi prohozenými manželi či manželkami
Apihy i mezi prohozenými dvojicemi Apino, zahrnujícími dva páry. Hlavním znakem těchto vztahů je tori, radost, hravé kamarádství. Tato sexuální vzájemnost je tedy alternativou, nikoli systémem skupinového sexu. Mladá žena je tedy v pravidelném sexuálním styku se dvěma muži. Pro zdraví dítěte se považuje za pozitivní, že bylo vytvořeno více než jedním otcem. Ideální číslo je 2 nebo maximálně 3. Žárlivost je z tohoto vztahu vyloučena. Naopak, je to jediná situace sexuálních mimomanželských záležitostí, která zahrnuje její opak. Benevolentní přiřazení manželky k příteli. Vztah apihy-pihé předpokládá simultánnost, přerůstající do rituálního vztahu vzájemnosti. Mít přátele je známkou zralosti, asertivity, štědrosti, životní síly, prestiže. Smějící se a objímající se čtyřka, složená ze dvou manželství, se spoustou náušnic, s hlavami posetými bílými peříčky, s těly zářícími červeným barvivem u ruců, všem dokazuje, že tito lidé jsou apihy-pihé. Lov, tanec, sex, malování, parfémy, svět apihy-pihé představuje ideální svět. V nebi je vztah mezi bohy a dušemi mrtvých vždy představován sexuálním přátelstvím. Není neobvyklé, že se dočasné výměny manželů stanou trvalými. V sociálním světě těchto lidí jsou dva hlavní vztahy. Mezi bratrem a sestrou a mezi přáteli stejného pohlaví. První je charakterizován solidaritou a respektem a je středem příbuznosti a vzájemnosti. Druhý představuje svobodu a kamarádství a je také středem vzájemnosti. Takový je život u indiánů apihy-pihé. Apihy-pihé. No. Je tam, o tom sexu si můžeme bavit dlouho, protože vlastně na to je napojen i lov. Mm-hmm. No, lov vlastně, jako my si myslíme, že lovec odejde a uloví. Ne, vážení přátelé, ten lov je součást celé řady obřadů a rituálů. Zaprvé ten lovec se na to musí připravit, musí se očistit, ale nikdy nejde lovit jako pro sebe. Jo? On ani to políčko čakra nedělá pro sebe, to dělá vždycky vlastně pro ženu, nebo pro ségru, nebo pro matku. A tam je takzvaný sexuální vztah toho lovce a té zvěře. On tu zvěř miluje, on ji má rád, protože dřív byli všichni lidé. Všichni byli lidé dřív. On je tedy musí odprosit, že jde zabít, ale musí jít na to vymalován, sexuálně neukojen. On v tom lovu vlastně provádí sexuální vztah s tou lovenou zvěří. Protože vlastně, když tu zvíře uloví, tak to maso předá manželce a dochází vlastně k výměně. Žena dostává maso a odezdává mu sex. No. Čili to je něco za něco i v jejich případě. Běda, když muž nemá hlad. Běda muž, když žena uvaří a náhodou ten muž se v tom jen tak pošťourá, no tak vidí, že asi jedl někde jinde. A co pak udělá indiánka? Tam není žárlivost, že jo? Ona... Ale je taky žárlivost, je. Taky... Ale ne taková ta, jako ty výčitky. Ne, žádný výčitky. Veme kej po ruce a praští ho po hlavě, že jo? To je jako... Jedna rána. A tím je to vyřešený. A dá se o tom nemluví. Tak, to je ono. To ne jako u nás právě. Když se o tom jenom furt mluví. Výčitky, furt tehdy, okola. Vzpomínáš tehdy před 20 lety, jak jsi tam koukal tam na tu. No, to bylo. To jsem se styděla. Takže oni to vyřeší takhle jednoduše. Jedna, pim a žije se dál.
Takže spousta těch jizev, které oni mají na hlavě, není z nějakých bojů, jak rádi se o tom hlubí. Ne, ne, většinou je to u těch ženských, že jo. Ale teď, když řekl to slovo boje, tak přeci jen pochval se. Pochval se Atapano, pochval se i Čaj Olši a Čoracho. Proč jsi se stal legendou u těch kofánů? Ano, člověk nikdy jako nepochopí spoustu věcí. Nikdy nepochopí, jo. Jako jsem nepochopil takomu, protože jsem zabedněný, tak jsem nepochopil, když u kofánů tenkrát v roce, to byl vlastně můj první terénní výzkum v roce 1972. Mm-hmm. To jsme byli na expedici Cotopaxi a já jsem odjel do džungle ke kofánům a v nějakém okamžiku nejdřív nás tam nepřijali, vyhodili, no komplikace samozřejmě, pak jsem na něj vymyslel nějakou fintu a tak jsme se tam dostal a pak po nějaké době uspořádali zápasy. Totiž indiáni, jak jsem vám vykládal, že se připravují duchovně, duchovně k božstvům, duchovně k přírodě, duchovně ke všemu, tak samozřejmě i po té fyzické stránce taky. Ty musí být silný ve zdravém těle, zdravý duch, čili musí být vymakaný, musí být, aby přežili. No, a takže ty zápasy jsou tam běžný a tak samozřejmě by pozvali a postavili proti mě nejsilnějšího zápasníka. No já, když jsem je viděl, no to jsou vazby, to uvidíte, to jsou, tam nemáte šanci. Ovšem, oni nevěděli, že jsem tenkrát byl mistr republiky v judu a tak jsem si ho vzal na učimatu, hodil jsem ho tedy během prvních několika vteřin, on padnul na záda, vyrazil se mu dech a najednou ten kruh se zvětšil, asi o metr. A já jsem to tenkrát nějak nezaregistroval, prostě jsem udělal to, co jsem měl a přijel jsem tam za 40 let, vážení přátelé. Já mám rád návraty, to je nádherný. Za 40 let jsem přijel ke kofánům a oni mě okamžitě poznali. Jo? Tady já se s někým potkám po 30 letech a bádáme, kdo je kdo. Že jo? A jaký máš jméno u kofánů? Čoracho. To jsem ho ještě neměl, jsem ho získal později. A i mladí kluci, jo, který vůbec mi nezažili, všichni jako se tak chovali jako bezvadně úctivě. Proběhlo zase nějaká doba, já nevím, jak dlouho jsem tam byl. A pak mě taky ten Alejandrov, kterýho jsem tenkrát porazil, tak tenkrát byl šamanem Mašakury, ten mi nepovolil, abych se napil ty ajavasky toho jaché. Mm-hmm. A od té doby já jsem to 40 let držel jako. Tak jsem se nenapil, protože to je jejich věc, to je jejich kultura. Byl jsem v tomhle tom velice militantní. A tentokrát po 40 letech ten Alejandro mě pozval na to noční pití jaché. To je druh ty ajavasky. A pak, když to skončilo, pak jsem tam náhodně potkal syna bývalýho misionáře a ten říkal, že je taky strašně rád, že mě konečně zase vidí a poznává. A já legendu. A já jsem si říkal, ale jako proč, z jakého důvodu? Jako, indiáni prostě ty věci neříkají. A on říkal, no vy si nepamatujete, vy jste se tady stal jako místní legendou, o vás si jako vyprávějí, jako mýty. Jako se vyprávějí mýty, tak se vyprávějí o jednom Bělochovi, jak tady porazil velkého zápasníka. A já jsem říkal, já si na to nepamatuju. A on říká tak. A to byl ten důvod, vlastně, že vy jste vyhrál, tak to je pro ně obrovské vítězství. To vy jste si je tímhle získal navždycky. Jo, a tak jsem vešel do těch legendy a všichni se o mě vyprávějí. A pak jsme šli na tu ajavasku a já jsem říkal, jo, a kdo to byl? No byl to ten Alejandro. Toho si porazil, jo, a on se chechtal, protože teď se to dostalo ven a předtím to nepřiznal, jo, to jsou oni. A ta ajavasko, když jsem to načal, vážení přátelé, to opravdu patří jim,
Protože oni vědí, co při tom zažívají. Oni tam zpívají celou noc, oni vidějí ty svoje, ty duchy jaché, oni hledají, ten šaman tam hledá cestu, jak vyléčit, jak něco získat, nějakou informaci. Jo? A ty, kteří tam jezdí z vás, tam na Ukajali, že jo, platí ty velikánské peníze za nějakou tu dietu a za nějaké to vyčištění a pak tedy si napijou ty ayahuasky a mají zážitek, že jako viděli. No jo, zážitek mají, ale nevědí, jak a k čemu to funguje. Já jsem teda to prožil taky a můžu vám říct, že nikdy víc, protože není to pro nás. Já zase, jak jsem byl nedočkavý, já jsem takový trošku nedočkavý, tak když mi Alejandro dal tu první kalebasu, kalebasa, to je tohle, tohle, to je jaký z kalebasy, že jo? Víně. Takovou nádobu a tu hnusnou, ten hnusný nápoj jsem tedy odporný vypil a hodinu se nic nedělo a já jako tak netrpělivě říkám Alejandro, ale dej mi ještě jednu a on se jen také už klíbnul a říkal si u mě, no co ten blbec asi neví, co ho čeká. Dnes porazím já tebe. No. Takže pak to začalo, že jo, no pak jsem se málem podělal, že jo, to jsem musel velice rychle se odsunout, abych nepotřísnil tu kříši toho jaché, to by byla tragédie, jo. Čili z posledních sil jsem se odšoural také do roští, jo, pochcel jsem se, podělal všechno, jo, jedině jsem neblil a to jsem se prostě vyčišťoval, vy tam musíte správně přijít vyčištěný, což já jsem nebyl, že jo, a tak dále. A teď jsem viděl, jako ty barvy, to byla modrá a červená, takový řásně to byly. A v tom jsem se jako utápěl, no a pak přišla ta horší fáze, ta žlutozelená, že jo, ta žlutozelená. A tam byly ty lítající duchové, ty jaché a to a oni přitom pořád zpívali, že jo. A oni s těma rozmluvají, celou noc vlastně zpívali. No a ten běloch prostě jenom má ten zážitek, že jo, ale nic z toho nemá, protože jako mu to vykrádáme, to je to kulturní dědictví, že jo. A k ránu, když už jako jsem se tak nemotal, tak jsem ještě vstal a poslední rána pro mě byla, když jsem taky udělal rukou, tak jsem viděl těch 10 rukou v tom pohybu, jak se to rozdělí, že jo. Tak jsem říkal, tak a dost, jo. Tím jsem skončil. Ale ne. Když si u té ayahuasky, řekni to přeci jen, jak šaman zasvěcuje děti pomocí. No, a to byl téma Mašakury, přesně tak. A tenkrát v tom 72. tam byl Mašakury a to byl šamán, který mi mimo jiné dal magický náramek z iguání kůže. Co myslíte, že ten dělal? Verčo, kdybys to mohla vědět, co mohl dělat? No protože to je náramek proti kousnutí hadem, protože leguáni chytají hady a když máš ten náramek, tak odlákáš pozornost. A tenkrát se nám rozbila kamera a tak jsme říkali, musíme sjet do Kita nějak, to je dvoudenní cesta přes Lago Agrio a nahoru přes Andy a já mu říkám tomu Mašakuri, hele, nechceš jet s náma, takhle jen tak, jako. Já jenom chci upozornit, že šamani nikdy nikam nejezdějí, protože to nemají zapotřebí. Každý sedí a věnuje se totiž svému lidu. A u jiných kmenů, nebo když jsem, tak já většinou toho šamana nenašel, protože většinou pořád souvrá po tom lese, po tom pralese. Tam pořád svítí, helejte, a pořád na tom svým, na té svý rodní hroudě. Ne, že by furt někam někdo cestoval, jako my jezdíme po celém světě, chceme vidět všechno, ale vlastně nikdy nic pořádně, všechno povrchově, protože nemáme čas. A ten šaman chodí na to místo, kde jich chodili jeho pradědové před stovkami let. A vy si řeknete, k čemu, ale co z toho má? Jako, a vždycky. A proto ty jejich znalosti jsou neuvěřitelné, ty přírody, ty vztahy, zvířata, rostliny, země, všechno. A pořád tam chodí a chodí a chodí. Takže, že by jezdili tady do Prahy, do Juldy, Fuldy, tady jak bývá, tancují a šamáni, no to jsou všechno falešní proroci. A jel teda s tebou šamán? Jel, no říkal tak co, no. Tak jel s tím brkem, že jo, v té tunice, vystoupili jsme tedy v Kytě, šli jsme po té Dies de Agosto, po té hlavní třídě, všichni se ohlíželi za ním, protože většinou tenkrát v té době oni Indiány ani neviděli, že jo. A on se neustočil nikdy. A byl tam poprvé v životě? No byl poprvé v životě,
Letadla tam přistávaly nad hlavou, protože ještě letiště bylo uprostředka města, že jo. Auťáky, velikánský, bouráky, výkladní skříně, barvy. A jo, nic, on šel, váží, ani jednou se neotočil. Vůbec nic, neuvěřitelný, jo. Prostě šel kameně, jo. Potom chtěli na záchod, tak jsem ho odvedl do hotelu, tak jsem mu říkal, hele, tam vyjdeš, tak to zmáčkneš, jo. No pak to zmáčknul a on vystřel a začal řvát, jo, když mu stříkala ta voda pod zadek a křičel, vodopád bílého muže, jo. Tak upoutal ho hajzl náš, jo, z celý naší kultury, vážení, z celý naší kultury. A já mu říkám, zatraceně, čím ho udivím. A v té době Američani a Amici byli na měsíci. Já říkám, podívej se, ještě tam srpek Mašakury, naši lidé tam chodí. Se také podíval a říkal, my tam chodíme od jak živa. A tím to ukončil. Tečka. Ne, že by se ptal, jako kudy se tam vylezli, jako po nějakém laně, žebřík. Ne, vůbec ho nezajímalo. Protože on samozřejmě v těch magických letech, když se dostane těma drogama, tak lítá ten jeho duch po celém světě, po celém kosmu, že jo. Hmm. Oni myslí na kosmos víc než my, že jo. Takže tam putujou takhle. Ty jsi viděl tehdy takový ten dokument, jak pouštějí domorodcům ty záběry z naší kultury? No, to je... A tam je přistání, ano, na měsíci. No. A ti domorodci koukají a říkají, co jste to provedli? No. Víte, jak to ovlivní počasí na Zemi? To, co jste udělali. To byla jejich reakce na tuhletu událost. Oni okamžitě viděli, co to je s atmosférou, co to dělá. Ty průlety, že jo? Ta obrovská síla té rakety, která to tam trhá, jo? A tak dále. A tohle to všechno chápali a vnímali to jako zneuctění vlastně toho prostoru. Že oni tam chodí jaksi mentálním způsobem, no, jiným způsobem, energetickým. Jsou schopní se tam dostávat. Tak to je jenom smírka. Jasně, připomněl. Přesně tak. A tak jsme se vrátili, nicméně. To zrcadlo té kamery jako jsme nespravili, přijedeme do džungle a Mašakury přijde a co jste vlastně tam chtěli? Já říkám, že Mašakury, tady to máme na 4 kusy, to zrcátko, aby jsme to... Víte, co udělal? On to vzal, odešel do džungle, tam to dal dohromady, slepil to fantastickým lepidlem z nějakých včeliček nebo z brej, nebo z tohle toho, dal nám to, kameru jsme to dotočili a ta kamera ještě fungovala další asi 20 let, jo. Jo, prostě oni si poradějí jako neuvěřitelně se vším, jo. A ty děti? To postupné zasvěcení ajahuaskou? Ano, a teďko já jsem říkal, tyhle, oni jezdili na druhou stranu Aquarica, tam byly lesy, jo. Já jsem říkal, já bych se tam taky rád podíval, on říkal, ne, to ti nepřísluší. A já jsem říkal, tak mi to aspoň vysvětli. No tak on začal vysvětovat, že už od 5 let jim to dává, tu drogu, jo, od 5 let je jako připravuje na to. A oni nejdřív vidějí nějaký ty barevné čtverce a trouhelníky, že jo, za pár let už tady vidějí nějaký velký obludy, a jak se perou, bojují a on je neustále ve styku, důležitá je komunikace, že jo. A on jim vlastně vysvětluje, kde je dobro, kde je zlo, kam mají jít, kam mají utéct a tak dále, či to je neustále. A stoupá se po těch znalostech až po nejvyšší poznání. A přátelé, co je nejvyšší poznání člověka? No, nejvyšší poznání je vlastní smrti. Jo. Největší poznání je vlastní smrti. Jo, čili on propadne do vlastní smrti a ten šamano jeho jménem, protože to jméno je magicky, to je vlastně on sám, ho vyvolá zpátky. Samozřejmě někdy se to taky nepodaří a tak se nevrátí, že jo. Jako vezme si ten kluk třeba tý ajahuasky víc, jo, aby byl lepší. Jo, ale z toho vyplývá, že všichni Indiáni, kteří projdou zasvěcením, projdou zážitkem vlastní smrti. Tak. Někdy ve 12 letech svých. A proto jsou na ní připraveni. A proto vlastně kdykoliv, proto my o nich hovoříme, že je vyrovnaný. Ten Indián je vyrovnaný se vším, nerozhodíte ničím, protože on ví to největší poznání. No tak, když tak zemřu, o co jde? Já vím, kam jdu. Totiž oni nevědí, že jenom odkud přichází, kdo jsou, odkud přichází, ale taky vědí, kam odcházejí. Že jo? Čili jo, to je to jako, oni jsou připravení a mají ten, já bych řekl, ten čistý stůl neustále připraven, kdekoliv vlastně zemřít.
A vlastně se říká, že vlastně ta příprava na ten život, který dělá šaman, ten teoretický, je vlastně není tak příprava na život, jako je to příprava na smrt. A právě to bych si dovolil právě přečíst pár vět, co tomu říká Stanislav Grof. Tento vysvětluje jako orientaci v časoprostoru, tedy prožívání jiných rozměrů bytí za současného udržení kontaktu s běžnou realitou. Trefně to nazval stát každou nohou v jiném světě. Tehdy vizuální pole mladíků pod vlivem psychedelického jaché zaplovují nejen výjevy z nevědomí, ale i z říše zvířat, rostlin a celého kosmu s archetypálními a mytologickými bytostmi, jak to právě popisoval Mašakuri. I poznání vlastní smrti dospívající kofánů potvrzuje Grof slovy o prožívání zážitku psychické smrti a znovuzrození, včetně stotožnění se s přírodou a vesmírem. Tyto holotropní zážitky, získávané při mimořádných stavech vědomí, vlastně tvoří hlavní zdroje zdejší kosmologie, mytologie, vypovídající o duchovní podstatě bytí a vesmíru. To je i cesta k pochopení jejich rituálního a duchovního života, která je však pro nás zakleta v šamanismu. To je také cesta k primárnímu vědomí, k základnímu, základní a prapůvodní aspekt lidské psyché.